Takhle bizarní výběrko jsem sám v životě nezažil, napsal Petr Fejk, uchazeč o post ředitele zoologické zahrady Ústí nad Labem. Výběrové řízení vyhrál, ale ředitelem se nestal. Podle magistrátu totiž neuspěl díky svým schopnostem, ale zmanipulované odborné komisi. Bývalý ředitel pražské zoo Petr Fejk, dobrý večer. Dobrý večer. Cítíte se podvedený? Ale no, tak to ne. Já už jsem zažil lecos. Takže já, když je to bizarní, tak řeknu, že je to bizarní, ale že bych se cítil podvedený, takhle silná slova bych možná ani nepoužil. Myslím spíš na tu zahradu, na ty zvířata, které tam jsou, a na občany, kteří si jako ostatní města, kde je zoologická zahrada v Čechách, zaslouží mít normální, dobrou, kvalitní zahradu. A přestože Ústí je chudá zahrada, i město, které si nemůže moc vyskakovat, tak já jsem přesvědčen, že dobrou zahradu se dá dělat i s malým rozpočtem. Vy jste použil to slovo bizarní. Co to je pro mě jako pro laika? Jak vypadá bizarní výběrové řízení? No, výběrové řízení má určité standardy na takhle jako standardní pozici. To není nic výjimečného. Já už jsem jich zažil spoustu, když jsem dělal ředitele, tak jsem vybíral mnoho ředitelů, kteří dodnes ředitelují, a spousty mých kolegů se toho zúčastnili, takže to považujeme za standardizovanou disciplínu. Pardon, pane Fejku, kdybych to úplně ořezal, magistrát, respektive rada města, si jaksi dala dohromady nějakou odbornou komisi, požádala o doporučení ve věci jaksi jmenování nového ředitele Ústecké zoologické zahrady. To doporučení dostala, ale podle zákona rozhoduje potom ta rada. A ta prostě rozhodla jinak, než bylo to doporučení. Takže kde je ta bizarnost? Tím standardem je, že se, protože je to odborná funkce, takže se jmenuje výběrová komise. Koho si tam navelí, je na městě, konkrétně na radě. Měli by jim věřit, ale samozřejmě oni jsou ti zodpovědní, kteří se podle toho mohou rozhodnout. No, komise vydala nějaké doporučení, ale oni nerozhodli. A mohli. Oni udělali to, že řekli, tak dva vítězové, respektive první, což jsem byl já, a druhý, což byla Zoložka, kterou já osobně jsem před výběrovým řízením neznal, Ilona Pšenková, půjdou do zastupitelstva. To už je mírně nestandardné. Přednést své ano, koncepce. To už je mírně nestandardní, protože zastupitelstvo nemá žádné výběrové kompetence, ale může se vyjadřovat k těm koncepcím rozvojovým. Nicméně ten prostor tam žádný k těm koncepcím nedostalo. Odehrály se prezentace. Já jsem měl podobnou převahu jako na tom před tou výběrovou komisí, a po tom zastupitelstvu jsem se dozvěděl, že nastane další instance, a to je veřejné internetové diskuzní fórum, kde se může každý z občanů z ulice vyjádřit ke svým favoritům jakýmkoliv komentářem. A to trvalo téměř měsíc. To výběrové řízení se tím natáhlo celkem na 5 měsíců. A to už je naprosto nestandardní, protože za prvé se čekalo nevím na co, a za druhé nechat vyjadřovat opravdu ulici o tom, kdo bude ředitelovat tak specifické instituci, jako je zoologická zahrada, to už může hraničit s tím, že se tam prostě dočtete bláboli, nesmysly, pomluvy. A to se také stalo. A jenom tak to dopadlo v můj prospěch. A i po této instanci si nakonec dala výběrová, respektive rada, čas a rozhodla úplně opačně. A v tom je ta bizarnost, protože kdybych se to dozvěděl hned, tak bych to respektoval, kdyby mi řekli, prosím vás, prostě my vás nechceme, nebo přestože jste opravdu dobrý kalibr, na nás jste moc, nebo z jakéhokoliv důvodu, já bych to právo naprosto respektoval, protože to je skutečně kompetence rady, sklapnul bych podpatky a ušetřil bych si několik měsíců zpracovávání koncepcí, obhajování koncepcí a diskuzí. Já tomu rozumím. Vy jste to teď popsal ze svého pohledu, a když se podívám do vlastně toho finálního verdiktu, tak jako 15. června rada Ústí nad Labem zveřejnila, tak tam se kromě jiného říká: bohužel se objevilo podezření, že výběrové řízení neproběhlo podle pravidel. Část odborníků přizvaných do výběrové komise se na vítězi domluvila předem, aniž viděla obě koncepce. Proto rada s rozhodnutím komise nesouhlasila a jmenovala ředitelkou Ilonu Pšenkovou. Byl jste domluvený vítěz? Ale tak to už je úplně absurdní.